Byla jednou jedna třída, 9B. A tuhle třídu měli všichni rádi a nejen učitelé si ji chválili. Není divu. Všichni chodili do školy vzorně a včas. U skříněk udržoval každý pořádek a čistotu. Po cestě vždy každého slušně a nahlas pozdravili. Byla to jednoznačně třída, jak má být. Ano, ano, vzorná třída. Ve třídě je vždycky klid i o přestávkách, neboť všichni dbají na přípravu do hodiny. Domácí úkoly? Na to snad ještě nikdy nikdo nezapomněl. Na domácích úkolech pracuje každý sám v klidu doma. A samozřejmě nikdo nezapomene na podpis od rodičů. Při každé hodině žáci pozorně poslouchají učitele a píší si pečlivě poznámky do svých sešitů, ze kterých se budou hned po škole učit. Každý ví, že se má učit z hodiny na hodinu a třeba takové zkoušení u tabule nesmí nikoho překvapit. Já jsem vždycky chyběl. Nikdo ani nepotřebuje žádné taháky. To je úplně zbytečná věc. Nikdo ani nemá důvod podvádět, když všichni všechno umí. A po písemce mají všichni dobrý pocit. I u bufetu vždy vše probíhá tak, jak má. A protože tato třída je plná zodpovědných a ohleduplných deváťáků, nechávají ty malé, roztomilé prvňáčky, aby si nakoupili jako první. A máme tu hodinu českého jazyka. Na tu se žáci obzvlášť připravují a dávají pozor. Paní učitelka chce zapsat do třídní knihy, ale ta není na stole. Ještě, že tu máme dvě spolehlivá děvčata, která rychlostí blesku a bez zbytečného zdržování třídní knihu paní učitelce přinesou. Když je zadaná práce a paní učitelka musí na chvíli odběhnout ze třídy něco důležitého vyřídit, ve třídě je hrobové ticho a každý samostatně pracuje na zadané práci, aby vše stihl. Cvičení první na straně 134 jsem tu hned, takže v tichosti poprosím. To prosím vás nemyslíte vážně. Snad jsme se domluvili, že budete pracovat. Takový kravál, až do kabinetu jsem to slyšela. 2 minuty vás tady nechám v samotě. Blíží se konec školního dne a všichni už se těší na oběd. Všem je známo, že skřínky neslouží na odkládání batohů. Od toho jsou tu poličky u jídelny. Ano,
Všem už po tak těžkém dni kručí v břiše, ale musí si počkat ve frontě. Kluci jsou tak ohleduplní, že dávají holkám ve frontě přednost. A když je jídlo připravené na tácku, velice opatrně si každý sedá ke stolu, nehltá a nedělá okolo sebe nepořádek. Teď už jen zvednout židle a v klidu dojít ke skříňkám. Nikdo nikam nespěchá a čeká, až paní učitelka přijde otevřít dveře. Těch pár minut nikomu vadit nebude. Když je konečně otevřeno, každý po pořadě vyjde ze školy a odchází domů. Time I do, it makes me laugh. How did our eyes get so red? And what the hell is on Joey's head? And this is where I grew up. I think the present owner fixed it up. I never knew we ever went without. The second floor is hot for sneaking out. And this is where I went to school. Most of the time had better things to do. Criminal record says I've broken twice. I must have done it half a dozen times. I wonder if it's too late. Should I go back and try to graduate? Life's better now than it was back then. If I was them, I wouldn't let me in. Oh God, every memory of looking out the back door.
so hard to stay, too hard to leave. I could relive those days. I know the one thing that would never change. Every memory of looking out the back door. I have a photo album spread out on my bedroom floor. It's hard to say it, time to say it. Goodbye, goodbye. Every memory of walking out the front door. I found the photo of the friend that I was looking for. It's hard to say it, time to say it. Goodbye, goodbye. Look at this photograph. Every time I